tank Leopard 2A4 z 15, které nám přislíbilo Německo i jako kompenzaci za naší pomoc Ukrajině. Děkuji panu státnímu tajemníkovi Benediktovi Cimrovi a Německu za spolupráci a také za pomoc Ukrajině, která se statečně brání barbarské ruské agresi. Dalo by se říci, že z Leopardy doslova vyjedeme ze slepé uličky závislosti na sovětské technice. Je to skutečný přechod na moderní platformu, kterou bude mít smysl rozvíjet. Tady vidíte první vlaštovku, tedy vlastně šelmu, další budou v příštím roce následovat.